Vítej, králi Jamesy. Jsem kreslený? Jsem jak trpaslík? Co já, doktore? Baxi, pojď sem, kámo! Co děláš ve světě trhlíků? Jeden týpek mi ukradl syna. To je nějaký Matrix nebo co? Hej, kde je můj syn? Jestli ho chceš zpátky, budeš si se mnou muset zahrát basketbal. Ty mě chceš přehrát v basketu? Musím sehnat hvězdnej týpek. Potřebuješ tým snů! Teď koučuju já! Chceme? Tak střílej! Neskusíme to znovu? Kluka zachráníme. To ti slibuju. Co to je? Pop of the jam. O, vypadám luxusně. Přivítejte, superhlíky! Dostanu! Dostala mě. Hazardkytek nemusím, ale prachy sázím na druhý tým. Pop of the jam. Takže králi, přijdeš o svou rodinu? A o vše, co máš rád. Nám nic nehrozí. Jo, abych nezapomněl. Trhlíci budou smazáni. No tak parto, trhlíci se nikdy nevzdají. Když máme prohrát, tak strhlou krácí. Musíš to vyhrát a dostat zpátky našeho syna. Jeden trhlíci! Hop, nevotrou! Ryan! Nastupuje? Tvojího trilda! A přístroj teď produkuje spousty a spousty dildů! To jako vážně? Chce to v spruhu, tajnou zbraň! Dále ne, babča si dává Martiny v poločase. Hej, šifut, hejtí!